Tak jak vlastně to analyzovali tu situaci moji kolegové ve výzkumném, skončeném výzkumném projektu, který vedl kolega Jiří Musil, ale stále výrazněji i ve velkých městských aglomeracích. Zde se rozrůstala geta deprivovaných, odkázaných na příležitostnou nabídku málo placené práce, na přežívání v zanedbaných a přeplněných bytech s damoklovým mečem exekucí a vystěhování a s mladými lidmi, z nichž mnozí propadali alkoholu, drogám, prostituci a gamblingu. V reakci na rostoucí zločinnost bohatší vrstvy neváhaly investovat do privátních forem zajištění bezpečnosti, větší česká města se rychle amerikanizovala. Nastal také masivní brain drain, který dále oslaboval potenciál země vyrovnat se uspokojivě s výzvami doby. Země s liberální migrační politikou se stala vyhledávaným eldorádem evropských i mimoevropských národnostních menšin. Počet legálních přistěhovalců navyšovali i ti, kteří v zemi žili ilegálně. Ani soužití s romskou menšinou nebylo v těchto letech bezproblémové. A to vedlo k definitivnímu rozpadu dříve vlastně bezprecedentně národnostně velmi homogenní struktury této země. Nicméně autoritářské vládě se podařilo obhájit své postavení v roli vedoucí politické síly i v následujících volbách v roce 2026, poněvadž hovořili srozumitelným lidovým jazykem a nabídli právě těm deprivovaným, těm underclass, pocit znovu nabité lidské důstojnosti. Nakonec získali na svoji stranu i představitele biznisu, ne všech, ale některých představitelů biznisu. Museli se ovšem vzdát svého klíčového postavení v nové lidové frontě. Takže nakonec došlo k velké politické dohodě, k velkému kompromisu o nepřekročitelných limitech zestátňování na jedné straně a o soukromém financování státních dluhopisů nutných k realizaci politických plánů na straně druhé. Já bych si dovolil ještě připomenout, že některé z těch našich scénářů, těch, které jsou publikovány na webu, doprovázíme ještě lidskými příběhy, poněvadž tohleto, co jsem ve stručnosti tady vyložil, to je jakýsi makropříběh. Ale žijeme všichni v té společnosti také jako rodiče, jako děti, jako podnikatelé, jako zaměstnanci, takže tento makropříběh jsem si dovolil doplnit příběhem Jiřího a Jiřiny, kteří se seznámili na nějaké party v letošním roce. On byl učitel a poněkud nepraktický snílek a ona úspěšná manažerka. On byl hluboce znepokojen stavem světa a své země a ona se snažila i ve chvílích nejtěžších nalézt řešení, které by bylo situaci přiměřeným a rozumným východiskem. Takže ti z vás, které jsem doufám navnadil, že si tento scénář přečtou, se nakonec doví i to, jak dopadl Jiří, Jiřina a jejich dcera Markéta v roce 2030. Děkuji za pozornost.